Vítejte u dalšího videa našeho e-shopu ipohony.cz. Dnes si představíme sadu Tona 4024 BD Kit, která je nově dodávána s novým typem řídící jednotky MC824 R10. Pohony se k řídící jednotce připojují pomocí pětižilového kabelu. Ideálně kabel CISI 5x1,5 mm, kde dva dráty zajišťují napětí 24 V, dva dráty magnetický enkodér, a pátý drát je zemnící vodič. Motory se připojují ve spodní části řídící jednotky, které tak jako maják, elektrický zámek a případně indikace stavu otevřené brány. Vlevo potom nalezneme svorky pro připojení kontaktu otevřít, zavřít, krokování a samozřejmě funkce stopky a technologie Blue Bus, která se připojuje na fotobuňky. Můžeme připojit až 8 párů fotobuňek. Novinkou je to, že na levé straně nalezneme několik přepínačů, kterými nastavujeme typ pohonu, který k jednotce připojujeme. Jednotlivé typy naleznete v manuálu a vždy je potřeba na začátku před konfigurací tyto přepínače správně nastavit, tak aby jednotka věděla, jaký typ pohonu je k jednotce připojený. Po zapnutí řídící jednotky k napájení nám proběhne autodetekce, kdy se nám řídící jednotka sama zdetekuje. Několikrát tam problikne přijímač, v našem případě pětkrát, to znamená, že nemá uložené žádné ovladače v paměti. A jednotka se dostane do stavu, kdy začne blikat dioda L1, L2, to znamená, můžeme začít načítat motory a jednotlivá příslušenství. Prvním krokem je vždy načtení sběrnice Blue Bus. Nezáleží na tom, zda této svorce máme něco připojeno nebo nemáme, ale vždy musíme jednotku nadetekovat tak, aby si jednotka zjistila, zda tam něco je či není. Dělá se to pomocí levého a prostředního tlačítka, které současně stiskneme, tak dlouho, dokud se nám dioda L1, L2 rychle nerozbliká, což nyní vidíme. Po detekci dojde k tomu, že začne blikat dioda L3, L4, to znamená, sběrnice je nadetekovaná a můžeme přistoupit k načítání koncových poloh motorů. Motory si umístíme na polovinu otevřeno-zavřeno, to znamená někde pod úhlem 45 stupňů, zablokujeme je a zkusíme načíst koncové polohy. Dělá se to stiskem prostředního a pravého tlačítka, opět současně, a držíme tak dlouho, dokud se motory nerozeběhnou. Nyní dojde k tomu, že proběhne zavírací manévr prvního křídla. Pokud by se nám začalo zavírat křídlo, které nepotřebujeme, prohodíme konektory na motorech, tak aby se nám otočila logika křídel. Stejně tak důležité je, aby prvním manévrem byl manévr zavírací. Pokud tak není, je potřeba prohodit polaritu na motoru, tak aby první manévr byl skutečně zavírací. Pokud by to bylo obráceně, znamenalo by to, že místo funkce automatického zavírání bychom měli funkci automatického otevírání a místo fotobuněk při zavřenu by nám fotobuňky reagovaly při otevřenu. Pohony postupně dosáhnou své mezní polohy stavu zavřeno. Zavírají se v první fázi pomalu, kdy magnetický enkodér snímá stav řídele, aby si mohl ověřit, jak dlouhý chod je od plného otevřena po úplné zavřeno. V našem případě se to zavře o středový doraz, pokud bychom ho měli ve vratech. Pokud bychom ho neměli, můžeme namontovat doraz na šroubovici, což není úplně ideální, ale i to je řešení. Následně se první křídlo opět otevře, potom bude následovat druhé křídlo a pak dojde k současnému zavření obou křídel už standardní rychlostí, která je napřed nastavená v řídící jednotce. Tuto rychlost můžeme postupně potom měnit, je to volitelný parametr řídící jednotky. Nyní se naše jezdci blíží k mechanickým dorazům otevřené polohy,
které se dají postavit tak, že si můžeme dobu zkrátit, respektive prodloužit. Ideální je, aby nám jezdec skončil někde v této úvrati a tím si můžeme nastavovat úhel otevření, který požadujeme pro naše vrata. Po úplném načtení koncových poloh a při zavřených vratech přestane blikat dioda 3-4 a diody zhasnou. V tom okamžiku proběhlo regulární načtení koncových poloh, což je právě nyní, kdy nám všechny ledky nahoře zhasnuly. V tomto okamžiku máme pohony nastaveny a můžeme tlačítky open, čili otevřít, motory již ovládat. Samozřejmě můžeme motory kdykoliv zastavit pomocí tlačítka stop, následně opět zavřít pomocí tlačítka close, čili zavřít, opět zastavit. V tomto okamžiku máme motory připravené a můžeme se pustit do programování ovladačů. Součástí balení jsou dva ovladače, čtyřtlačítkové, kdy tři kanály jsou ovládací a čtvrtý je informační. Uložit ovladač do paměti přijímače není složité. Stisne se tlačítko na přijímači, začne nám blikat LED dioda. Stiskneme tlačítko, které chceme přiřadit pro úplné otevření zavření. Ovladač vyšle signál. Zelenou diodou nám signalizuje, že došlo k spárování. A v tom okamžiku je ovladač uložen. Pokud jich ten další ovladače, mohu pokračovat, dokud mi tady bliká LED dioda. Až LED dioda začne blikat, přijímač se přepne z učícího do provozního režimu. A v tom okamžiku je ovladač uložen a můžeme ho používat. Tak, nyní si můžeme ukázat, že pokud stisneme tlačítko, ovladač nám se zavibruje a zeleným označením nám ukáže, že brána signál přijala. Pokud nechám vrata úplně otevřít, mohu využít novou funkci oboustranné komunikace a na ovladači si zkontrolovat stav brány. To znamená, až se vrata úplně otevřou, pomocí informačního tlačítka zde vpravo dole mohu ověřit stav brány. Dáme info, kanál a vidíme, že vrata jsou otevřena, to znamená, rozsvítila se nám zelená LED dioda. Pokud vrata úplně zavřu, mohu opět ověřit stav, opět stejným způsobem a barevná signalizace LEDky, v našem případě to bude červená, nám ukáže, že vrata jsou zavřena. Pokud budou vrata kdekoliv v nějaké mezipoloze, to znamená nebudou ani otevřená, ani zavřená, ukáže nám ovladač barvu oranžovou, to znamená neúplné otevřeno, neúplné zavřeno. Více informací ohledně oboustranné komunikace naleznete na videu, který je přímo zaměřené na ovladač ON3 EBD a přijímač OXY BD na našich stránkách, kde jsou další detaily ohledně mazání, nastavování a programování. Programování řídící jednotky se provádí ve dvou stupních. Na první úrovni je programování takzvané vypnuto zapnuto on-off funkce. To znamená, máme zde funkci automatického zavírání, zavření po foto a tak dále. Tuto funkci můžeme buď to vypnout, anebo zapnout. Na druhé úrovni potom konfigurujeme parametry první úrovni. To znamená, na první úrovni zapínáme, vypínáme funkci automaticky zavřít, na druhé úrovni nastavujeme čas, po kterém k automatickému zavření dojde. My si ní ukážeme, jak se tyto obě úrovně programují. Do programovacího režimu řídící jednotky vstoupíme s tiskem tlačítka Stop Set,
které držíme tak dlouho, dokud se tam nerozsvítí LED dioda nad tlačítky. Tak. Dioda se nám rozbliká. Každá dioda odpovídá jedné funkci. Pokud si budu skákat pravým tlačítkem, tak poskakuju po jednotlivých funkcích. Funkce automatické zavření je schované pod diodou číslo 1. Pokud tuto funkci chci aktivovat, stisknu tlačítko Stop Set a všimněte si, že dojde ke změně blikání. Bliká dlouze. To znamená, tato funkce je aktivovaná. Pokud by se podíval na funkci číslo 2, je tam jiné blikání, krátké záblesky, znamená, že funkce aktivní není. Pokud se na tuto funkci vrátím zpátky, vidím, že frekvence je pomalá, funkce je aktivní. Tím jsem nastavil funkci první úrovně zapnuto. Pokud na této funkci jsem postaven, tak můžu konfigurovat druhou úroveň. Nyní vidíte, že jednotka vyskočila z programovacího režimu a funkce zapnuto je potvrzena svícením LED diody, to znamená, víme, že máme funkci automatického zavírání aktivní. Chceme-li měnit dobu automatického zavírání, uděláme to způsobem, kdy vstoupíme do programování první úrovně, podržíme tlačítko Stop Set, až se nám rozbliká dioda číslo 1, automatické zavírání. V tomto okamžiku uděláme to, že podržíme prostřední tlačítko Stop Set a ukáže se nám předvolený parametr. V našem případě vidíme, je to dioda číslo L3. My pomocí tlačítka doprava a doleva můžeme toto nastavení měnit. Pokud stisnu tlačítko vlevo jednou a po druhé, přesunu nastavení na nejkratší možný termín. Teprve potom uvolním tlačítko Stop Set, vracím se na první úroveň a počkám, až přestane dioda blikat, čím se nám přepne jednotka do provozního režimu. V tom okamžiku si můžu vyzkoušet, že pokud zkusím bránu otevřít, teď se nám zavírá, takže ještě jednou, tak se nám brána úplně otevře, spustí se automatický časovač a první dioda funkce automatického zavírání určuje nejkratší čas, který jednotka umožňuje pro automatické zavírání. Vidíme, že motory se sami rozeběhly. Dobu času můžeme určovat právě pomocí parametrů na řídící jednotce. Stejným způsobem se nastavují další funkce na řídící jednotce. Logika je naprosto stejná. Pokud se nám něco nepovede a chceme to nastavit znovu, případně pokud jednotka během provozu vykazuje nestandardní činnosti, jednotka se zresetuje a následně znovu nastaví. Reset se provádí současně s tiskem krajních tlačítek Open a Close, které se podrží tak dlouho, dokud se všechny diody na chvilku nerozsvítí a následně nezasnou. V tomto okamžiku proběhl reset a řídící jednotka je nastavená v továrním nastavení. Opět nám bliká dioda L1 L2, což nám indikuje, že musíme načíst sběrnici a pokračovat dále, tak jak jsme si říkali na začátku tohoto videa. Může se nám stát, že jsme si koupili tuto sadu a doma máme jiný výrobek od firmy Nice, například garážová vrata nebo jiná křídlová vrata, kde ještě není nový typ obousměrné komunikace. A potřebujeme ovladač ON3 EBD naučit tak, aby fungoval se starým typem přijímačů. My máme stále na našem levém horním tlačítku nastavenou naši bránu. Vidíme, že zeleným signalizátorem nám ukazuje, že vrata ovládá. Pravé horní tlačítko vidíme, že vyšle signál, ale na nic nereaguje. Představme si, že máme vrata, kde máme nějaký náš přijímač Niceový. Nemůže to být tento externí, může to být přijímač SMXI, může to být přijímač OXY a tak dále. Jakýkoliv přijímač s plovoucím kódem. Pokud chci dostat do tohoto přijímače ovladač s obousměrnou komunikací, musím si nejprve z tohoto ovladače udělat tlačítko, které bude pro jednosměrnou komunikaci. Ukažme si to.
Pokud zkusím stisnout tlačítko na přijímači, LED diode se mi rozbliká a pokud bych tam chtěl uložit toto tlačítko a podržím ho, tak vidím, že přijímač třikrát dlouze neblikne, což znamená, že nepřijal tento přijímač náš ovladač do paměti. Musíme tedy ovladač udělat jednosměrným. Dělá se to tak, že se krátce třikrát stiskne Ičko a následně tlačítko, kterým to chci udělat. 1, 2, 3, podržím. Nyní se mi rozbliká červeně. A když se podíváte při stisku, vidíte, že už bliká pouze červeně. Na rozdíl od tlačítka, které je pro uvolněnou komunikaci, které bliká oranžově. Nyní už můžu toto tlačítko uložit do přijímače. Stisknu tlačítko přijímače. Přijímač mi začne blikat, následně stisknu tlačítko ovladače a držím ho tak dlouho, dokud přijímač třikrát dlouze neblikne. Právě nyní mi potvrdil, že toto tlačítko bylo uloženo do mého externího přijímače. V tom okamžiku mám obousměrný ovladač, který umí jak obousměrnou komunikaci, tak jednosměrnou. Nyní už jsem schopen naše zařízení ovládat i jednosměrným tlačítkem přes jednosměrný přijímač. Můžu ho samozřejmě ovládat i druhým tlačítkem, protože v našem okamžiku máme připojeny v řídící jednotky dva na sobě nezávislé přijímače. Přijímač obousměrný a přijímač jednosměrný.